Takže čau fanci, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát to bude Try Not To Scare Challenge. Bude to o tom, že si budeme pouštět různá strašidelná videa a budeme se snažit nebát, teda aspoň já se budu snažit nebát, že já se teda moc jako nebojím u hororovek a takovýchhle věcí. Jako u Five Nights at Freddy's se třeba nebojím, ale jako bojím se prostě, uvidíme, jestli se budu bát, ale tam samozřejmě budou lékačky, já se prostě asi budu lékat, no. Uvidíme. Vím, že tohleto téma už točilo strašně moc youtuberů, ale ono už není co točit. Ono už není co točit, já prostě jsem potřeba teďka něco po té strašně dlouhé době, myslím, že nějak po dvou měsících něco natočit. Takže já si myslím, že prostě tohleto natočím a prostě budu dobovat čas za něco, já jsem to prostě nevymyslela sama, no. Takže já si myslím, že to nebudu dál obkecávat a můžeme jít rovnou na to. Takže do vyhledávače si napíšeme Try not to scare. A něco si vybereme. A já si myslím, že na to můžeme jít. Takže jako první si pustíme třeba to první, to můžeme zkusit. Try not to scream or scare challenge. Nejsem na, no, sluchátka mám, ale to prostě nemůžu, jí natáčím. No, uvidíme. Level 1. Strašidelné obrázky. A co s tím? No nic. Jako ono by to bylo vážně strašidelný, když by prostě se vám tady, že byste toto třeba prostě slyšeli v noci, ale jako tak mám špatný pocit. No, zkusím něco jiného. To je třeba Try Not To Scared Challenge Impossible. Uvidíme. Zkrašidelné obrázky. To je Annabelle, ne? Ta panenka. A to je něco divného. To je taky něco divného. To je prapodivný upír. Toto je vypadá na upíra. A bylo dva. Jo. To je okopírovali z toho předešlého videa. Ne, ne, ne. Ježiš, toto je ten. Já jsem tak pomně, jak se jmenuje. Já smrtka. Ty vole. Level 3. Strašidelné fakty. Já to nestíhám. Zabil iPhone 5 a zabil 23letou čínskou ženu, pokud to chápu. V roce 2002 dospělý šimpanz jako muž v Tanzánii Gombe National Parku ukradl a snědlo lidské dítě. Prostě děcko malý jméno. Muž z Floridy. Nechápu. Já ještě neumím moc dobře anglicky.
že gigantské krysy snědly dvě mimina z Jižní Africe. Chci titulky, nejsou, tak až na to. Level 4. Zvuky. Tam ročí nějaká zvuková lékačka. Aha. Strašidelné gify. Samara! Kristo, máš. Ona podřízla. Hala, to bylo z toho hororu. Mama, to jsem viděla. To mi zabil. Asians. Nekoukám. To je nepříjemný, jak to tě s těma sluchátkama běhá jsem tam. Já se nekoukám, nekoukám se. To je strašný. Ne, nekoukám se. Ještě nepříjemný. Leknu. Se na to vždycky tak jako lehce škubne. Ty vole. Aaaa. Ježíšku na křižku. No hezký, no. Nevylekalo, hele vládě. A to mě moc jakože nevylekalo. Tak, co máme tady dále? Jumpscare challenge. Mm-mm. Pustíme si horror short film. Why is the board filled? Peek-a-boo! Reklama. Proč se to vždycky stane, když se někdo stěhuje? To je zajímavý. Holka, chudák. Je, YouTube taky. Zase to díváš, holčička. Hi. Proto neodepisuju na zprávy, který odkoho od jsou. Ježiš, ona má profilovku jako papouška. Hm.
si pro jídlo. Je rebel jak skáče, no. Nebo ono se jde jenom napít, to je rebel. A proto si nosím vodu k sobě. Nebo jak to nezaskočí. To je, ježiš, někdo nechal otevřený. Tam bude něco strašidelného. A nebo tam možná bude ta policie, a to je menší pravděpodobnost, asi tak 1%. Mám nebylo taková hezká. Škoda dívky, vypadá fajnově. To je naproti benzínka, nebo to tam sakra je v tom kukátku. A tam je červený vlak, no. Tam je červený vlak, no. Hele, balonek! To je hustý barák. Ten bazén? Nebo hotel? Ten barák, a tak to je mega velký, to je mega hustý barák. Ono nechalo otevřený dveře, no kurník, to je kráva. Pustila, ale se na to našla. Já se nekoukám. To už bude strašný. A
své dušičky šli do panek a do plišáku. Stará kopová hudba. Got up this morning, along about dawn. Without a woman, I found he was gone. Mimo toho, kde nechává funit svého tyčině. Am I blue? You'd be too. Oh. Zůstat sama doma už nikdy. Oh, shoot this. Co jí napíše? City's hottest DJ, DJ Peter McFray. I'm just a woman, a lonely woman, waiting on a weary shore. I'm just a woman. To bylo hnusný. Tak to bylo pěkně hnusný. Co pak tady máme dál za zajímavosti? Já si myslím, že už bychom to teda mohli ukončit, protože jinak se asi vážně úplně zblázním. Takže pokud se vám tohleto video líbilo, můžete dát like, sdílení, komentář, aby si věděla, jestli mám takové podobné video natočit, tak mi prostě o tom dejte vědět do komentářů a lajkujte videa. Takže doufám, že se vám tohleto video líbilo, užívejte života, mějte se krásně a u dalšího videa. Čau!